Lepších 107. Flek. Re. Vás to už ne. Tuty. Boty. Kalhoty. To děláš skválně? Kaiser. Dobrý večer. Elektromobily nedobíjíme. To já samozřejmě dobře vím. Otázka je proč. Dobrý večer. Dobrý večer. Klidně zůstaňte sedět. Nevadí, že natáčíme? Ne, ale ještě, že ne. Moment. Jo. To je primátor. Dobrý večer. A to natáčení, to já nevím, domluvte se tady. Ale jo, klidně. To by to nevadí. Dovolte, abych vám poklepal pravicí a řekl vám, jaký jste kokot. Aha, jenom proto, že chci zdravější Prahu. Proč jste poslední pumpa, která odmítá elektrické nabíjení? Jste sami proti sobě, nikdo tady nestaví, proděláváte na tom? Ano. A na tom je něco hrdinského? Prepačte, ale jak nevidíte, mám tu rozohraných 107 zelených. Tak to samozřejmě chápu. To ťažko. Proč si myslíte, že neumím hrát mariáž? Však to vidím, ne? Máte předsudky. A vy taky. Podívejte, já nepotřebuji, aby moje jméno freneticky skandovali na Václavském náměstí, ale nemusíte mi snad hned nadávat jenom proto, že chci, aby se v Praze líp dýchalo. To je lobby ekologické firmy. Netoč mě do prdele. Jasně, takže automaticky předpokládáte, že jsem podplacený. Nemůžete si ani na chvilku myslet, že to prostě myslím dobře? Dejte mi šanci. Dáme 4? Co? Kdo bude mít první 2000 korun vyhrál, ho? Já hrám iba o eura, balkánské meny neberiem. Dobře, tak do 100 eur. Když vyhraju já, dáte sem 100 jan na nabíjení elektromobilů. A když někdo jiný? Tak to je na vás. Tak to chceme. Jo? No. Tak poviete do televízora, že chlast je dobrý a podporujete znovu otvorenie krčiem. A tiež poviete... To nie je všetko. Aha. Tiež poviete, že zákon o zákaze spalovacích motorov je klamstvo. A že ste sa mýlili. Tak to sú pomierne vysoké sázky. Tak nehráme o čučkárni, nie? Tak jestli chcete hrát takhle vysokou hru, tak já taky přisadím. Když vyhraju, dáte sem ten elektrostojan a vy se mnou půjdete na večeři. No, podotýkám, že obě moje případné výhry jsou hodně fajny pro vás. Třeba takovou večeři se mnou bych chtěl zažít i já. Mm-hmm. Tak choďte sám. To byl vtip. Takže změníte ten zákon? Takže se mnou půjdete na večeři? Běžte domů, tady to bude na díl. A zítra nepřijdu do úřadu. No, na to takhle serete, jo? Stop. Tak mariáš, ne? Co pijete? Co koupíte? Počkejte, nechoďte ještě. Sežeňte nám lahev nealkovisky.